No drží bráchu, hele, jinak. Hele. Jo, vzal jsi si od bráchy, no. Ten tam má šlehačky ještě, viď? Koukej si, nemá něco lepšího? Tam, to je tvoje. To je tvoje. Pati, tady, viď? To je jinak, ty vole, to je, já nevím. No. Jako uvědomělej dneska, no. Hele, tam dole nic není. Počkej, ty to takhle? Ty jdeš? Posun, víš, on tam má ten talířek. Ať si neukousne moc velký kus. Nebo on to stejně stahuje spíš jako... On by to chtěl, hele. Tam dole nic není. Tady je, hele. Tam je talíř. Baci. No, Už asi stačí, asi. už bude. Hele, Dej, pápa. Ale a tam jak se to ohrabají, tak Dej, pápa. šel Hinkovi do toho. Pápa, dívej, pápa. Pacičky. Pápa. Pacičky. Už ne, viď, už má dost. No. Baci. Tak na to přišel. Takhle